Dámy a pánové, naším dalším hostem je Robert Paula. Robert Paulat. Já se omlouvám, já mám pro vás dárek. A je to, já vím, že vám nosí sem dárky. Ježiš, to jste hodnej. A to je přímo k nám na kliniku. A přímo k vám na kliniku. Je to prostě, vnímáme vaši jedinečnost, 5 000 korun. Můžeme zmenšovat, zvětšovat, ale... A nešlo by to poslat poštou? Pošteme, máme tady obálku, máme tady obálku. Nemyslím ty prachy. Jo, ty prachy. No, to už je horší. Ne, počkejte, ale já bych vás měl představit, že se vám říká Český Ken, že jo? Vzniklo to úplně jako z nenadání, musím říct, pane Krause, protože mě to... už je docela dost let. A říkám si tak, až mi bude 50, že to bude docela směšný, Český Ken, že jo? Moje kamarádka, to už vám tak říkat herečka, nebudou, to už bude jiný Ken. Mi říká, že jsem už nejsem nejčerstvější zelenina. Takže ono už v téhle chvíli si říkám jako Český Ken a model, a když mě takhle někdo uvede, tak už přece jenom si připravím jako ředitel té kliniky. No tak, já spíš to tam řežem. Ale model budete dělat potom už takový ty podzimy a zimy jenom a tohle to. Právě, no, to a vy jste dělal model jako modeláka, nebo jak se to říká správně? Model. Ale ve 20 letech, když samozřejmě jsem studoval vysokou školu a potřeboval jsem si vydělat nějakou kačku. No dobře, tak... to já jsem potřeboval taky, já taky dělal modela a nikdo mě nevolal. Ne, vy jste byl v Saxáně a já jsem se na vás díval a od té doby jste byl dobrý model, jako s těma ušima. To jo, ale musím říct, že od té doby jste můj nejoblíbenější herec. A... Tak je vědět, že jste inteligentní, ale... Tak jako... nějaký geny tam po rodičích jsou, no. Jo, ale prosím vás... Tak... Nejsem jenom ten plastinkový panáček, jak si byl ostatní lidi. Ne, já si nemyslím. A já jsem si vás taky trošku nastudoval, než jste sem přišel a koukal jsem, že vy vlastně... jste si nechal udělat jenom jednu tu opravdu? No víc, koukám, že to máte dost nadělanýho, ale... Takhle. Říkáte, že nos byla první. Byla. A co a jste poslední. Si nechal dělat s nosíkem? Poslední, jako. A to vám bylo 17. 17. Maminka mě poslala. Chtěla mít hezký děti. Chtěla mít hezký, co bych řekl, kdybych se jí vrátil domů já. Ahoj, mami, táhni četo! Mami! Ale zase musím říct, že... A co jste měl s nosíkem? Co jste s ním měl? A tak on, já trošku mám takový jako černošský rysy, jo? Tu velkou pustu a ten nos byl široký. A že jste si nechal udělat tenhle mikrorypáček? No, není mikro. No, malinký takový. Pak chcete jít dál a dál a dál. A to je nejhorší na těch ostatních kenech. A když je někdo vlastně tou plastikou totálně zmanipulovaný a už je to prostě nemoc, tak oni se nevidí, ty lidi. A je úžasný, že jsem si právě pořídil tu kliniku, protože já vidím tam ty odstrašující případy. No, takový já ty balóny obrovský, ne, tak jo? Nebo ty úzký nosy. Že vedete tu kliniku a to vlastně... To je můj život. Já vím, vy to máte rád, vy to jak živa milujete, že jo? No a přesto, třeba tadyhle máte vrásku jako prase. No mám. A z toho už ale se nedá nic udělat. No ale já na to koukám, co jste přišel, říkám si, ten je zrichtovaný, ježiš. Že jsem přijde v takhle nezolátním stavu. A víte, jaký to je hrozný, když takhle to vidíte na mě. A teď já jsem tím obličejem té kliniky a teď tam přijdete jo, a koukají na vás ty klientky a musíte reprezentovat. No ne, já vím. A oni se na vás koukají a máte tam tu vrátku. Tak si dejte takhle ruku. A právě. Já už ale tam chodím vešel? V rejlích, nebo já už tam vlastně nechodím radši. No a vy jste přišel a furt koukám na tu rejhu, říkám si, co to tam má. To vypadá, že jste včera šermoval. No, já jsem nespal moc. No, ale počkejte ještě. Od té doby, co vím, že za chvilku bude tady prcek a čekám děcko, tak už si to tak nějak jako vhlavuje. Tomu se hned dostaneme, ale ještě, abychom si neutekli od té rejhy. Hele, tak jste si nechal udělat nos, ale pusinku taky trošku jste upravil, no. Malinko. Ale to už si dám, jo. Já vím, ale... Já musím říct, že když se podíváme na staré fotky, že tam nevidíte tu transformaci tak a já velkou... to vidím, to. Ne, to jak se, já jsem se fakt tak narodil. Jak já vím, říkám, že jo, tak... Maminka mi říkala, mě to naopak odebrali. Mě to odebrali. Maminka mi vždycky říkala, narodil se černoušek, jo. A to byl prostě široký nos. Čítá, byla hůba. Maminka nakonec s váma spokojená s těma... Jo, nechala si sama udělat nějaký operace, má víčka. A poznali jste se potom navzájem? My jako na většinou při večeřích a tak jako se jako poznáme, protože víme, že jsme pozvaní. Jo. No a jsem zase dobrý šéf, jo, pane Krausi, protože když si aplikujete
botox do obočí. A takhle vy si ho tam... Tím pádem si nemůžete mračit na ty zaměstnance, takže ono vlastně, když se na ně vračím, tak oni nevědějí. Dobře, ale počkejte, vy si aplikujete sám botox? Ne, necháte si to bodnout. Samozřejmě. Dáte si ráno kafe, botox a jdete do toho. No jasně, ale to je ta dermatologie, to není plastická chirurgie, takže z plastiky mám doopravdy fakt jenom nos. Jenom nos. A ostatní média to mi pomohli, oni mi dali 48 a pak... Psali noviny, že jste měl 48. No jo, ale pak jste známý, že jo? No to je pravda, to vám pomohli, no, to aniž pomohli, by chtěli teda. Aniž bych chtěl. Psali, jak jsou zvyklí, co je napadne. No. Pravda to nebyla, ale vám nebyla. To pomohlo. A já jsem se stal českým Kenem, ale teď nevím, jak dlouho teda ještě, že jo. Jak dlouho to utáhnu s tím lexikem? No ono to tahat nemusíte, ono to samo odezní. No tak my to natahujeme na klinice, ale já vidím, jak to vypadá. A do kolika let natahujete jako? No, tak v analgosedaci tak jako do 80 let, protože by vám tam někdo mohl třeba exnout, že? No. To nechceme. No to je blbý. Dobrá reklama. A natahovat mrtvýho to ani nesmíte, ne? Zaplať pán Bůh se nám to ještě nestalo. No, to by jako mohl být malér dokonce. No a vy jste tady chtěl říct, že čekáte to miminko? Čekám miminko, protože... Měl byste ale říct, že vy jste bisexuál, že jo? My jsme tady moderní pořád. Ženy, muže a vlastně všechny. Krásu a i vlastně... No, jste bisexuál, ne? Ještě chci vrátit k tomu. Já nemám rád dokonalost. A no, proto jste sem pozvaný. Tady vnímáme vaši jedinečnost, ale když by můj partner nebo partnerka měli plastickou operaci, tak by se mi to nelíbilo. Ale jako podívejme, pane, takhle vybíráme. Takový jakože přírodní typy, zarostlý. No, ale počkejte, tak nejdřív jste chtěl říct, že máte, že budete mít miminko, když jsem se to zeptal, že jste zase se vracet tam. Okay. No, ale vy sám to říkáte, že jste bisexuál. No. No, to tady se to nebojte. Tak já musím říct, že jsem měl ve 20 letech, jsem měl přítelkyni a dlouhodobý vztah. Bohužel Klárka mi zemřela na rakovinu, takže to bylo opravdu fakt velká tragédie pro mě, pro 20-letýho kluka, kterýmu umře někdo prostě, protože si myslíte, že jste prostě tady navždy. Ano. Takže jsem skončil skoro na psychiatristu, ale plánovali jsme děti a od té doby v mé hlavě bylo, já chci mít dítě za každou cenu. Za každou cenu. Ale ne s každým. Že jo? To jako... No už se vybíravej, tak... No jako, to ještě abych nebyl. No počkejte, ale tak vy chcete mít dítě, ale vy ho chcete mít prostřednictvím náhradní matky, ne? Ano, nebo mám. Máte. Mám. A tohle je dost komplikovaný, ta náhradní matka. To, já myslím, že to tady nějaký napůl... Není to legální ani ilegální. Není to prostě legální ani ilegální. Jakmile to není uzákoněné, že je to nezákonné, tak v České republice není nezákonné mít náhradní matku. V Americe je to absolutně normální věc. V UK, na Ukrajině, dokonce jsem před covidem... kontaktoval agentury, které byly právě v Americe nebo v UK, ale pak byl covid, tak jak se dostanete za to. A to jsou agentury, co nabízejí náhradní matky? Ano, a vyloženě i dárkyní vajíček. Dárkový balíček? Ne, dárkyní vajíček. Jo, dárkyně vajíček. Ale máte i balíček. Ono jako pak, když to vemete s jakou práskou, ono to možná i dostanete slevu. Jste říkal dárkyně vajíček, já říkám celý dárkový balíček. A hned jsem si říkal, dostanu miminko, maminku. No, tak ono to dáreček bude, co si budeme povídat. A tam vy si vyberete jako podle designu, nebo... Ano, takhle to tam je, ale a kontaktujete se pak nějak? Kontaktujeme se. Ona... A já měl to štěstí, že se mi ozval jedna taková blízká osoba. Aha. A proběhlo právě umělé oplodnění, transfer a tak dále. První byl teda neúspěšný. Transfer, vy jste něco odevzdal někde? Ano, tak se udělá prostě, odevzdají se spermie, vajíčko se oplodní, vznikne embryo šestidenní. To už tam pak dál to znám. No, tam už se to vzloží a tak. No a první nevyšlo, takže to si pamatuju, že jsem fakt plakal celou noc, to jsem jako prohřbal, protože jsem si myslel, že to jako už nikdy nevyjde. Ale za 4 týdny jsme to zkusili znovu. A teď jsme v 9. měsíci a malý prcek už má udělaný pokoj a já se nemůžu dočkat. Mě tam spíš zajímá ten moment, jako teď vy budete sám s tím miminkem? Ano. No, co budete dělat? No tak budu samozřejmě chodit do práce, mám teda chůvu. Počkejte, viděl jste někdy, co se dělá, když se dítě narodí? No, tak jako mám předporodní kurz a mám poporodní kurz. No poporodní, ale máte kojenecké? Ale tak víte co, jako vyloženě doopravdy neměl jsem teda dítě full time, že jo. No. No takže jsem rád, že tam bude ženský element, že jsem si zařídil chůvičku, která bude teda u mě bydlet. Jako chůvičku živou, ne nějaký automat. Ne, tu video. Se koukal, on má si hlad. Tu video už mám, že jo. Tu video už mám, to je do 500 metrů, kdybych náhodou si šel zaplavat do bazénu. To nebudete plavat jako? Ne. Ne, prvních 10 let se neplave. Ale... Budu mít kruhy pod očima. A vy víte, bude to chlapeček nebo holčeček? Chlapeček. Tedy. Chlapeček? Ano. Jak se bude jmenovat? Andreas. A vy máte představu, že Andreasek si bude hrát s udlíkem, aby se budete jako koupat? Nebo? No. No tak první... A když tam bude ta chůva, tak za co bude placena?
No ne, ale on prvního půl roku je úplně nemohoucí, no, to miminko. Já samozřejmě to nemohoucí miminko budu fakt chovat. Budu samozřejmě ho krmit od prvního dne. No to jsem vám chtěl poradit. Krmte. No to jasný. Já, ale hele, je dobrý nešetřit a každý dvě hodiny. Já každý tři a musím říct, že mám rád ty tlustý, takový těch baculatý, hezký ano, děcka. Ano, to máme no, všichni rádi. To bylo pěkný, no, no, nafouklý, no, no, jasný, myšelínek. No, myšelínek. No. No a pak už bude na dietě. Pak to krmte každou hodinu. Pak už bude na dietě samozřejmě, jak byle, by to bylo jako... No, no, tak to je jasný, pak no. Se jako vykrojí, jako pak půjde do fitnessu už, ale... Ne, ale... A nebo vemu na kliniku, že v 18. No v 18, jo, ale ne, abyste ho bral teď malýho, to by tam něco mohl jít. Ono budete muset jako tam spoustu věcí si jaksi trpělivě odabsolovat, protože to dítětko je nemohoucí, no. Bez debáty, já si... A vy už to máte si, nachystaný, já no. Jsem si absolutně vědom té zodpovědnosti, jo, no. Protože doopravdy teď, když si z toho nebudeme dělat legraci, tak leta se na to připravuji a... Přečetl jsem samozřejmě tisíce strán o výchově, ale to, když prostě jedete, děláte autoškolu bez auta, tak stejně prostě to nefunguje. Takže tou praxí to vznikne. A teď v tuhle chvíli říkám všem svým zaměstnancům, že budu chodit do práce, že je budu kontrolovat, ale myslím si, že asi nebudu, protože chci být táta na plný úvazek. Jo. Takže ze začátku v 6 měsíců minimálně chci být s prckem doma a potom posléze uvidíme, tak jestli to bude prostě chubička dávat. Ale nepořizoval jsem si děťátko jenom z toho důvodu, abych ho měl. Já opravdu miluji děti a chci, je to smysl života, chci založit jednou rodinu. Doufám, že přijde do mýho života ta nebo ten správný, kdo se mnou bude vychovávat budoucího Andrease juniora. No to je krásný. Děkuju. Budeme vám držet palce. Já vám děkuji. Robert Paulat! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadla Archa nebo televizních obrazovek. A teď poprosím slečny Koptovy, aby nám zaspívali. Františka a Jana Koptovy. Shadows, 60s in my ears. Every bee which follows is bringing up new tears. Where have you been and where did you go? I'm feeling empty, I miss you so. But we already know that nothing. I want them to turn black. That's why I'm searching for any of these signs to finally build a bridge into those times. I felt like the queen and you were my king. We were heads of our country and we shadow.